Hrozba pro Česko, německý průmysl se drolí. Co to znamená pro nás? Analýza Miroslava Singra. Už nechci žít, jako Peřina a Salon Echa o eutanázii. Ostýchaví přátelé a ne jaký vztah měli Václav Havel a Josef Škvorecký. Jiří Peňáz o nové knize. To vše v týdenníku Echo číslo 37, který je právě v prodeji. pánové, si tady ještě něco dojížděj. Nicméně, milí posluchači a čtenáři týdenníku Echo, hezky vás zdravím u dalšího, už 79. vydání podcastu Echo Porada. Máme tady vzácného hosta, pojišťováka, bývalého guvernéra České národní banky Miroslava Singra. Vítej, Mirku. Ahoj. A, a, spolu s ním tady sedí Markéta Malá. Dobrý den. Jiří Peňáz. Daniel Kaiser a modeluje Dalibor Balšínek. Je to na snadě, protože tady s námi Miroslav Singer. Protože, co? Co jsem udělal? Nic, nic. Jako přeřek. Omolil Singer jsem řekl. Dobrý. Ale nerozhazujte mě, jo. Je to na snadě, proč tady s námi Miroslav Singer je. Napsal titulní téma, protože velkým tématem není jenom český rozpočet, ale také situace v Německu jedna z nejvýznamnějších a nejznámějších německých firm Volkswagen oznámil velké šetření, chystá propouštění. Tušíme, že se to bude dotýkat samozřejmě i nás, protože Volkswagen vlastně je Škodovku, že je významný průmyslový podnik, jeden z nejdůležitějších. A proto máme text Miroslava Singra u nás v týdeníku Echo a proto nás zavítal k nám na poradu. Ještě než ale probereme tady tyhle těžké témata, Musím upozornit, tohle je maketa. Jo? Vydali jsme box, připravujeme k vydání box, to je jako zatím maketa, tak to bude vypadat. Box, kde budou všechny výpravy Jiřího Peňáze. A jestli na co těšit. Mirko, jako, ty jsi čtenář z toho, že jo? Jo, jo. jo. No, no. no je, to, proto tady se, že jsi jako v čtenář? A, a já to všem jako jako fantastický dárek, jako k Vánocům, a nejen k Vánocům. Přijde to asi na 1999 korun. Aha. Když si to koupíte takhle dohromady, tak ušetříte skoro 600, ja. 600 korun. A ušetříte jenom tehdy, pokud si tu knížku ja. koupíte na tom na -to, kde je kromě jiného je spoustu zábavných zážitků s Jiřím Penělázem. Jedna z nejoblíbenějších je teda káva a zákusek s Jiřím Penělázem. Ja, ja. což na druhou stranu něco o nás říká, nebo to by ale o nás, do jaké jako životní kategorie už jako patříme. Aha, to, večer rozlenku ne... z zlámal, ještě tak... a nebo kdyby bylo pivo, ale to je káva a kusek, jo. Tak to je dračku. Pak si už někdo, někdo, koupil Jirku domů. Ale to, to přednášku. ne, Přednášku. A tak je možné jet s Jirkou na výlet, respektive jo, jo. ten výlet by myslí Jirka. A je, s skvělým průvodcem, takových výletů jsme udělali asi tři nebo čtyři a všichni by všichni tak krabice se hodí, jo, tam se dá, dají, se, dají se vyndat ty knížky. je krásná. To je jako dobrý dárek. Dobrý to, dárek. Ta je to, je na podporu české ekonomiky, aby jsme zvyšovali domácí produkt, jo. A Mirek nám teda jako řekne, jak to teda, že ta kniha ten, evidentně ten hromový domácí produkt nezachrání, ale asi to s náma nevypadá dobře a začneme tím Německem. Jenom popisuješ tři základní, tři základní pilíře, na kterém stálo Německo a ty se teďka hroutí. No, tak ty tři pilíře jsou na, na tom, je myslím, shoda, že Německo, německý model významný průmyslový ze země, která exportuje třetí největší exportér na světě, což se jenom k populace populaci jako vlastně strašně E, strašně dramatický ten úspěch, jo, že Spojený státy mají přes 300 milionů lidí a, a Čína, to jsou ty dva nad nimi má, má, přes miliardu a pak jsou je tam 80 milionů Němců. Jo. Ale tak ten stál e, ten poslední úspěch, že, protože Německo bylo výrobně a exportně úspěšný mnohokrát ve své historii, ale ten poslední stál na zhruba na třech pilířích, který byly ta levná energie z Ruska, Le, relativně levná pracovní síla, uh, pracovní síla ve východní, střední a východní Evropě, abych někoho jako, uh, nerozčílil. A teď si za Boha nevzpomenu na ten třetí sakra. Export a, do Číny. do Číny. čínský trh, jasně. čínské čínský, čínský trh, jasně. A ty, jakou, jakou, jakou. A ty, ty věci prostě končí, ta pracovní síla není levná. My si v těch debatách o tom, jak se nám snížila reálná mzda vlivem inflace, zapomínáme, že ona se nám snížila, nejenom nám, ale současně strašně narostla v eurách, jo, protože my jsme udrželi při, e, při nominálních vzestupech na úrovni že 8 se teď debatuje že o stát, a, ale u zestupy, které byly loni spíš o 10% plus, tak, tak vlastně ten kurz je plus minus stejný, jo? čili ty, ty mzdy vlastně dramaticky narostly, což je pro Němce samozřejmě podstatně významnější než nějaká reálná mzda v eurech. No a Čína, to je vlastně strašně zajímavá otázka, která se taky jako debatuje, ne? Proč sakra ta Čína potřebuje tolik vyrábět a exportovat? Nicméně, faktem je, že v tuhle chvíli ta, ten trh pro ty německé výrobky a zboží, jako v té Číně, pomalu mizí, jo, když to řeknu laskavě. A, a ty, takže ten model v tomhle smyslu se vyčerpal. A já tam ještě uvádím ten čtvrtý, který si myslím, že se nás taky trochu týká, že. Německo, zase je skoro celá Evropa, s Polska, taky docela úspěšně outsourcovalo ty výdaje na obranu do Spojených států, ano. ale to taky, já myslím, že skončí bez ohledu na výsledek těch, těch amerických voleb. Ten tlak na to, aby se ta Evropa prostě financovala v téhle oblasti, logicky sama nemůže, nemůže přestat. Co teda ekonomicky čeká Německo? To záleží na tom, co koho si budou volit a co tam bude dělat. Jo? To, to se nedá. Jako, co, co je jistý, je, že ten model je nějakým způsobem vyčerpaný. Já v tom textu teda píšu, že se zdá, že se vyčerpával ještě, ještě předtím, než přišly ty tři, ty tři hity, protože ten Průmysl zjevně jde na jinou trajektorii od roku 2018, kdy ještě jako energie třeba klesaly v té době ještě dva roky. Ceny energie šly pořádně nahoru až kvůli tenzi, kolem možnosti, že Rusko, Rusko napadne Ukrajinu, což se pak stalo. A podobně je to s těma dalšíma krokama, že ten velký, velké zdražení středu a východu a evropské pracovní síly je spojeno s tou inflační vlnou, která taky přišla později. Ale, ale jako těžko se dá říct, no tak na to, to, fakt jako pak rozhoduje ty voliči, politici, jestli se ta země z toho dokáže dostat nebo ne, protože jako dostat se prv, v prvoplánově z toho se dá jenom tím, že, že, když to řeknu jednoduše, ty lidi jako začnou, budou trochu méně brát a peněz. Trasovat, jasně, peněz. No. Mm -hmm. Jo, to no, byly ty slavný, slavný reformy, že, který tam někde před 20 lety tuším, teď myslím, že na, na začátku milénia, zaváděli duším socani, a mám pocit, že to už, už, už fakt všet, je to vlastně za Šredra, dávno. Ano. Za Schrödera. No, tak ty taky byli v zásadě spojený s tím, že se odstranili ty regulace, nějakým způsobem se uvolnil trh s pracovní silou, který tam byl strašně zemřený, ale de facto to znamenalo, že ty lidi se buď museli pohnout, aby dostali někde víc, nebo prostě nemohli spolehat na to, že budou dostávat furt stejně tam, kde, tam, kde už ty jejich, jejich práce nic nepřinášela. Jo? Když to řeknu jinak, ten zestup byl na začátku spojený s tím, že, že ty Němci nějakým způsobem schudli. Jo? No to jako jinak nejde. Nejde. Takhle díky tomu vykryli taky docela úspěšně finanční a hospodářskou krizi při těch 15 no, vy, vykryli, vykryli, velmi úspěšně, byť, byť ne bez ztrát. Já si pamatuju tu, pamatuju si vlastně ministra financí i Merklovou, jakže si dělali srandu z těch amíků, jak jim tam padají ty hypotéky, aby o víkendu zachraňovali, zachraňovali vlastní, vlastní KFBčko tam je tam podle mě ještě, když ty si teda vymenoval, teď nevím, jestli nakonec tři nebo čtyři faktory, tak bych dodal podle toho buď čtvrtý nebo pátý faktor. Je ten, že v Německu teď opravdu vládne garnitura politická, nebo je tam vláda, která je ideologicky v podstatě proti růstu jo, a je proti průmyslu. Myslím si, že to, co u nás teď před pár dny předved, nebo to, co u nás předvádějí takový ty vyšinutější části pěti koalice, Teď v osobě Martina Dvořáka, jak říkal, že ať, tr ať trošku prostě zdraží polný moty, protože aspoň budou lidi mít jezdit. Tak to je v Německu násobně více. A tam v Německu mají minister hospodářství a současně šéfa zelených Roberta Hábeka, který když se tam v roce se 2022, když vyletěly energie, byla energetická krize a bavili se o tom, jak to bude vypadat v zimě, tak tady ten člověk, minister hospodářství, je schopen říct větu, tak prostě celé branže, průmyslové můžou zastavit výrobu a nebudou mít ztráty. Tak to se děje, že? No, ale, no, ale, no, no děje ale, se to ale, takhle, ale, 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 je to tam, jo, je, tam tak jako... je tam, je tam, je, tam dost přítomný, řekl bych, motiv sebedestrukce, že oni jim jak přicházejí na, nebo chtějí přicházet na zelenou energetiku, tak si tam je ostentativně, teatrálně vyhazují do vzduchu chladící věži jaderných reaktorů, který by ještě vlastně byly funkční, jenom jsou odpojený, nebo tam Protože ti přicházet na vodík, že jo, tak tam vytrhávají, nebo mají teď v plánu vláda vytrhávat velkou část plynového potrubí, infrastruktury. Jo. A v podstatě tam jakoby ničej ty věci. Jo. Ne, že vytváří, ale ničej. A to si myslím, že my máme u nás taky v zásadě v České republice ale je to skrytější, není to takhle brutálně obnažené, jako je to v německu. to je taky docela... Můžitý. Tak to je spíš antifaktor, než ten faktor, který tady, který tady, mluvím, který tady popisuje pan Singer jako toho modelu, jo? To je prostě něco, co... Ne, ne, já jsem je jako faktor, který jo, jo. přispívá hospodářským. Ale jine, oni, jine. oni podle mě, je, jo, já jsem přece jenom ve styku jo, s různýma představitelema tak, tak. I německého průmyslu. Já si, že oni taky věřili, že to jako víte, no. ta německá vláda, ta komunikace německé vlády se, se svými ekonomickými subjekty, to mě no. e, si vyprávěl nějaký náš velvyslanec ze z této země, je jako mnohem intenzivnější, jo. před tím sídlem premiéra jako parkouty, on no, říká, tam fakt parkují Mercedesy a z nich vystupují a ona se tam Merklová radila a tak a, a to jen tam zvykem, to, to, není, ale, ale já, oni jsou současně jako oni podle mě upřímně věřili, že to jako vlastně je promyšlený a že to půjde, protože BFL je nakonec BFL a do nějaký doby se zdálo, že to, co myslím, to není možný. Ne, já jsem si uvědomil, že mám taky telefon. Mm -hmm. To se mi mm -hmm. to teda není <laughs> Kdyždy, ale se všem. myslím, že že to, to, to úžasné dobrodružství, jo, toho, no, toho, přechodu, měl být vyhraný tím, že ty evropské technologie bude kupovat celý svět, jo? že, že my tady vyvineme ty, ty nejlepší elektrické auta, nejlepší technologie. Mimochodem, když jsem se rychle díval, jako jenom zatím provítal ten Dragého report, tak, tak na některých těch ener energetikách furt jako ta Evropa, jak vypadá slušně, jo, Geotermály a tak, ne, že by nás to vytrhlo, ale, ale prostě nejsme, nejsme jako odepsaný úplně všude, jo. Ale... to znamená, že jako i ten německý průmysl, biznis, jako vlastně ty domácnosti, na rozdíl tady třeba od České republiky, tam jako věřili, že já v rámci myslím, toho já, vyššího Já myslím, dobra, že ta víra, se... ta víra, byla, že, že, to, že to, jako bude fungovat. Protože u nás, u nás je vidět, jak to tady říká Dan, když prostě řekne, třeba tady říkal Martin Dvořák, tak to, co říkal, tak to vlastně bere hnedka zbytek, ale těch jeho kolečních tam nějakých partnerů zpátky, že on má přece jako jiný, jiný, jiný vyjadřování, než máme my, on to takhle nemyslel, bylo to nešťastný že u nás se to hnedka všechno jako zase radši bere zpátky, aby se jako zachoval nějaký ten klid v té společnosti. Tak to v tom Německu to jako bylo dosud jinak. No tak logicky, že jo, sakra jsem největší exportér, všichni jako mě obdivujou, všichni si myslí, že ty moje výrobky, proč bych kurník neměl být schopný zvládnout přechod na, na zelený energie a vyhrát na tom a zase být, no ale jako zatím to příliš nefunguje, jo. No tak to, to je, je ten souvislí, problém souvislí, evidentní. Německo přece ten, ten další faktor toho německého úspěchu, je pro mě těch, jak si krátkodobých, o kterých píšete vy. Je ten dlouhodobý a to byla prostě technologická perfekce. To, byla to byla... Technická to, spíš, jo. technická. Němci byli národem vynálezců 19. století. Většina technických věcí prostě zaváděli Němci. To byl národ inženýrů, kteří zvládali nejsložitější věci a tak dále a tak dále. A, souvislo to prostě s kvalitou. Já v Německu, byla prostě znakem kvality. ale pravděpodobně my máme v tom čísle ještě zajímavý rozhovor s, s jedním pánem z ten dělal e, dan a tam dochá, pravděpodobně v Německu došlo k tomu, že, že e, e, počase se tato, ten model, té představy, že to je národ techniků, jsem změnil v národ sociologů a, a, a sociálních pracovníků a, a tak dál. Jo. A Zavrý prostě... A, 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 a nej. Já si jako nechci, nechci hrát... To, to není moje expertíza. Ne, nejsem odborníkem na na někde chybě, Strukturu ne? v Německu. Jo. No. Ale, ale já si jako pamatuju, já jsem měl německý kamarády tady, který tady působili v Praze asi, asi určitě víc než pět let. A my jsme za nimi byli ve Stuttgartu, kde jako měli tu centrálu, té její společnosti. A to si pamatuju, že oni vlastně byli na všechno připravení, bydleli v tom, už tehdy bydleli v tom no, ekologickém domě, což se vyznačovalo tím, že tam byl takový jako poměrně nepříjemný vlhko, protože když ten dům nevětrá, a, a to všechno jako brali úplně v poklidu. Jako. Ale pamatuju si, že oni měli strašný strach o školy. Oni říkají, že naším základem je vzdělávání. A my vidíme teď v té škole, kde je ta kvalita toho vzdělání dolů, protože jsou tam ty děcka, které neumějí německy. Mm -hmm. To by nikdy neřekli venku na mm -hmm. ulici, jo, ale, ale to si pamatuju, že to je jako skutečně trápilo, protože ta, ta výhoda těch Němců je, mm -hmm. že oni jsou zvyklí dlouhodobě přemýšlet, mm -hmm. než by jim šli nějak moc ekonomický nebo geo... Politické strategie, to je jako historie, dezastru, jak říkal vždycky Mojmír. Tam říkal vždycky: že Chceme rodinu, firmu a starostu, chceme německýho, ale makroekonomické politiky a geopolitiky nechceme německýho. To německého. Ale, hmm. ale na téhle hmm. úrovni toho, co je píliští je hmm. společnosti, to si pamatuju, že byli nervózní a to se bavíme o nějakém roce 2010, jo, to se bavíme hmm. dávno před migrační krizí, to tam hmm. na ta střední třída tušila, že tohle z toho může no, když být... Tehdy vyšla ta knížka Tylo Sarazina, Německo se ničí samo, že jo, to je někdy rok. Jsme si měli jo. rozvod, rozhovor jedno je, nebo dvakrát, to je s Tylo Sarazinem, no, v no, no, tak, tak no, tak, tak, no tak, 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 tak. tak no a který samozřejmě s německou precizností tohle, tohle, tohle popsal, tohle, tohle předestřel samozřejmě a samozřejmě zároveň byl se stal pomalu disidentem, a, a veře, to... No, jasně, ale nedá se říct, zároveň to bude bestseller a tak dále, oni to Němci vědí, jo. A tady tu, tu věc, ale je to disciplinovaný národ, který, ano, s tím, co pan Singer říkal o tom, že věřili, že to, že to vyjde, tak prostě, já si na to taky pamatuju, že prostě jsem to do určité míry obdivoval, nebo jsem věřil, že to je jeden z těch, těch, těch příkladů toho té německé schopnosti prostě to zvládnout. Jo? To, to no, jejich no. představa, ta, ta, věta Merklové, která souvisí s něčím jiným, jo? že to zvládnou, je velmi německá, neboť to souvisí s Hegelovskou představou, jakože že oni mají metodu, jo? že prostě vždycky jako se, se dá v nějakým způsobem racionálně vzdělanostní disciplínou a tak dále věci zvládnout. A oni, ono to není pravda. Že? Jednou za čas se to podělá a potom tam prostě přijde nějaký no, ne, těm, do toho systému. S tím souvisí a... Taj jako relativní neschopnost třeba v těch financích, která je vidět na té historii Deutsche Banky, že jo, což je v zásadě historie neustálých pokusů a omylů v vybudování jako obří nadnárodní finanční instituce, protože oni nemají rádi tu nejistotu oni, oni, vlastně, já jsem si to vždycky uvědomoval na, na debatách ano. s Eurem, že to si pamatuju, to bylo úplně absurdní, jo. píše se rok 2008, za, za čtvrtletí, eh, Volvo za čtvrtletí, to si pamatuju, to bylo číslo, myslím, že to bylo Volvo nebo Skány, nebo prodalo čtyři traky, 4 traky za čtvrtletí na celém světě, protože byla jako totální ekonomická krize, že výroba klesla o 30%. A mě vysvětlovali na nějaké konferenci tady zástupci německých firm, že základní problém ty koruny je, že když dělají ty tabulky na ty investice, tak si nejsou jistý, jaký kurzy mají dávat do těch vzdálenějších let. Jo. A já si říkám, to snad není pravda, tak vy nevíte, jako co budete vyrábět zítra, ale, ale máte problém jako s tabulkama v Excelu. A to je furt, to je furt prostě součástí té mentality možná i součástí tý, co že jsem se psal v tom článku, že ty, ty, Němci jsou fakt jako upřímně přesvědčeni, že jim to euro vlastně strašně pomohlo. No a ty tam rozpo... akorát, ty to rozporuješ. Akorát to není vidět, jo, při, při, pohledu na, na mnoho úhlů, dá to prostě není vidět, jo. No a v tom žijeme, žijeme to, i my. Přece, moment, ne? moment, moment. Počkej, já se chci něco zeptat. pozveme Hanse Wernera Zena, který to vyčíslil, že díky euru má německou 20% podnocený kurs a může prodávat tak, ale to je příležitost proměrka, protože další důležitou tezi v tom textu je, že to euro nepomohlo Německo tak, jak se traduje, nebo jak tedy řekl Dan. No, co se týče měnové politiky, tak Německo je neustále, zastáncem konzistentně, myslím, v te přísné, takže z toho hlediska ono neprosazuje, Máli Hans Werner pravdu, tak Německo neprosazuje to, co prosadit chce, což je samozřejmě další německá noční můra, strach ze znehodnocení úspor a, a, a potřeba jako stabilního, růstu, stabilního nízkého růstu cen, nejlépe žádného. To jako Němci, Němci mají v sobě od 20 let v tomhle smyslu se jako neprosazuje. Jo? Samozřejmě, že když se prosadila, tak Německo je zřejmě méně, méně masovým exportérem, fair ale tak jako ten ta německý pracující má jako více hodnotnou mzdu. Jo? Ta, Evropa, ta Evropa prostě za tou Amerikou v tomhle smyslu zaostala z mnoha důvodů, ale jeden z nich je, že, že nebyla tlačená k produktivitě dostatečně. Jo? Tak to je, to je první kus, ale druhý všichni vždycky říkali, že Německu jako to prospívá obchodně, Že, že eurozóna integruje, že prospívá. Ta myšlenka eurozóny nebyla, jako eurozóna nevznikla proto, aby se ušetřili peníze na směně. Ten projekt byl zdůvodněný tím, že budou srovnatelnější ceny na tom našem evropském trhu. To povede ty spotřebitele, investory, všechny, že si je budou snadněji srovnávat. Jo? tak když se budou sadně srovnávat, bude vyšší úroveň konkurence a my budeme tlačení k produktivitě a tak dále a tak dále. Jo. A ta teze vznikla, že to euro jako projekt, je vyšlenkově někde osmdesátky, devadesátky a tehdy to bylo jako významný faktor. Já si pamatuju, tehdy, když jste chtěli jako srovnat ceny, tak jste napsali výrobci, fax, No, fax prošel, že prochrochtal fax a když výrobce se rozhodl, že zkusí toho bláznivýho Čecha, který se optá, tak mu odfaxoval ceník někdy druhý, třetí den. Že ho, teď se nejmladší zaměstnanec firmy vypravil pro hospodářské noviny, ve kterých byly kurzy a protože z největší pravděpodobností nej, nejmladší zaměstnanec firmy současně už uměl nějaký tabulkový software, který se venoval spíš Quattro pro nebo Lotus než Excel, tak to tam překlepal a někdy v pátek bylo možné srovnat ceny. Jo? A v tomhle smyslu tehdy ten projekt z, zněl jakože tu Evropu dramaticky posunul. A dneska máme u sebe všichni tento malý přístroj, který vám umožňuje srovnat ceny asi za čehokoliv, co nás zajímá zhruba za za minutu. Jo, to, je, to je problém jako toho, že to euro vlastně jako integrátor obchodu má mnohem menší dopady, než si všichni myslej. Hmm. Pak máme teda ty náklady za tu směnu, které jsou asi na úrovni tuším dvou nebo tří desetin procenta tržeb průmyslových výrobců v Čechách. To no, jsou velký, jo, jsou v deseti miliardách, ale jsou to současně jako je to nula celá něco procenta tržeb. Jo. To samozřejmě není ten impuls. Jo. A, a já jsem se díval na ty čísla a mě to jako samotného překvapilo, že když se vlastně člověk podívá, typicky, kdo je pět, nej, de, pět deset největších, největších, obchodních partnerů Německa a jak se vyvinuli za dobu existence eurozóny. jak prostě konzistentně zjišťuje, že skokany nahoru jsou především eurové země, což s tou historkou o integraci eurem jako moc nesedí. A to je bez ohledu na to, jestli se dívám na vývozy, na dovozy. Jo, já jsem tam, tam v tom textu je příklad, myslím, na, na německých exportech, ale ono je to v podstatě nemlhý to samý ze všech no. dimenzí toho zahraničního obchodu. A to je jako pro mě zajímavé, že to Německo jako v tomhle smyslu není vidět, že by kolem sebe díky euru zintegrovalo eurozónu. Naopak, jo, ty, ty zakladatele eurozóny padají v té tabulce. – Že třeba prostě Polsku, které není Polsko roste, my rosteme, samozřejmě Čína vyrostla, ale spadly Belgie, jo, jo, propadla se propadlo se pozice těch, těch jádrových zemí, té eurozóny. Takže rád... kde je sakra ta integrace toho hmm. zahraničního obchodu. Jo. A, a když jsem se podíval na to, jak se vyvinuli ty ta německý HDP na hlavu, že, což se všema nevýhodami vždycky to to první přiblížení, no tak zase ani v rámci ty eurozóny ty Němci nevypadá jako nějaký jako stelární success, jo. Prostě se Švédama, který v eurozóně nejsou fakt, ale se Švédama stejně, z Francie, Francie je na to v podstatě plus minus stejně, jako byla v roce 99 vůči Německu. Myslím, že o to má teď míň, německého produktu na hlavu. To je, to je jako na úrovni prostě pozdrav, měří, taky by měření, jo. A Španělsko je na tom líp, přestože si zažilo fakt pořádnou krizi. Rakousko je na tom líp. Do no, kde, je, kde je ten stelární success těch agenců? A to je jenom, podle mě to je to jenom ukázka, jak se víra v něco dostatečně často opakovaná v mediální sféře i dneska, nejenom v mediální, všude. Jo. Může stát prostě najednou by něčím, o čem se nepochybuje, A ono to na těch datech není vidět. Ale pokud vím, bym pokud vím, tak přece německá, německá idea e, nebyla prostě v tom, jako že Němci budou strašně z toho týt, ne? Možná to bylo někde v pozadí. Německá to byla prostě obětování pro Evropu. Kol to myslel přece tak, že se vzdá té skvělé věci, jako je západ Německé. By ne, no, obětování, no, a říká, ne pro Evropu, je, ve skutečnosti no, byl to, no, to, oni to, jako pravdě, trade dále. za světnocení Německa. No, jasně. No. Ale... Ale pozor, to je ještě jiné. Jo. Euro, euro jako projekt tady není vlastně proto, že, e, že, by, bylo, že by se tehdy jevilo tak strašlivě atraktivní, ale protože že o pár hlasů v Evropském parlamentu tehdy neprolezlo, neprolezlo, udělání volného obchodu se službami v rámci Evropské unie. To, to samé, co máme se zbožím a, v zásadě po nějakých restrikcích víceméně s pohybem udělat na službách. A to fakt o pár hlasů, prostě je o tom krásná knížka nějakého Holanděna, myslím, že se jmenuje Evropský mandarin, vyšla dokonce u nás v Češtině. A je to fakt jako strhující čtení. A teď vlastně zmizel ten hmm. velký projekt, no, projekt Evropské unie? No, a budou mít Třeba najít nějaký jiný velký projekt Evropské unie. No, a budou mít za sance euro teda nějaký, a... když předvádíte tady ty listy data, na tom změněný názor, nebo myslíte, že tam, ne, tady ne, to je. Ne, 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 to Evro je víra, jo. To, to, to je to to ekonomická argument... víra a ještě no. se hraje u nás, ale i v Německu. Jo, ta Evropa se furt hraje strašlivě jako pro domácí politiku. Ona vlastně nemá žádnej Málo kdy dochází k tomu přemýšlení, co tahle pozice znamená pro tu Evropu. Jo? Ty ekonomické Skutečně. efekty, které byly slibovány v souvislosti se zavedením eura, nepřišly? No, principiálně ano. Tak, to je A tak, tak. někteří slováci tvrdí, že třeba jo někteří chorvatí teď se cekají, máte pocit, jako, že Slovensko to, to no. přineslo hodně. tak nějak pevně zakotvenou ne? pro západní hodnota. To? Ne, ne, to, ne, to jako, ne, to mě netvrdím, to, ale... No ne, skutečně, skutečně je. to, je to, ne, to stupu do eurozóny, no. za, náma, za náma začaly dramaticky zaustávat. Ekonomicky, ekonomicky Dobře, se to ne, skutečně no. příběh toho, jak jsme se jim zase začali vzdalovat, to je jako strašně zajímavý. A mimochodem to tež ne na úrovni vzdalování, ale na úrovni přibližování zažili nám zase, bych řekl, kulturně, mentálně blízký Slovenci. Tam my jsme ten jejich náskok stáhli asi o třetinu od té doby, co jsou v euru. Čili, čili ekonomicky, jako, ekonomické fakt strašně málo. To, to tím nechci říct, že, že to nemůžu chtít. to Jako sra, pro, pro, Chorvaty to bylo dost evidentní, když ty banky stejně už financovali ty, ty chorvatské z dlužník, dlužníky, ho, přes transfery od matek a, a, ta možnost hrát tam nějakou nezávislou měnovou politiku nebyla, nebyla, slušně řečeno velká. Jo. Ale, ale for je v tom, že ty ekonomické dopady tohoto z toho projektu, který byl vlastně, který vyčerpává ten část těch Evropanů, nejsou podle mě jako vidět. Jo. Tak a my, bys, my bychom si měli ještě to, co potom zajímá si naše posluchače primárně, je to, jaký to bude mít vliv to, co se děje v Německu na českou ekonomiku a na českou životní úroveň. To už, to už má, česný. to už má, že odrpeme si hlavu, že, že stagnujeme samozřejmě, že že Německo je náš jako zásadní obchodní partner. Samozřejmě, že do Německa dodáváme fůru věcí na to, aby to pak bylo z Německa exportovaný dál, samozřejmě, že, že tohle stojí je náš problém. Změnila se nějak struktura, nebo vidíš, že by se měnila struktura české ekonomiky nebo výroby, nějak jako od té doby, co se na to upozorňuje, že jsme montou jsi... z Německa. Takhle. Tak nějaký je to tak. Nebo... Já trošku trpím tou montovnou, jo, který furt. Si pamatuju, někdy v roce 16, ještě tuším před odchodem, jsem jsem poprosil, jestli se dá udělat jako nějaký, nějaký data na úrovni, který joby dlouhodobě u nás vznikají a který zanikají. A já nevím, od roku 2000. A jak ty čísla má, akorát je musel dát kupy, asi to něco stálo. Ale, ale u nás vznikají prostě joby pro vysokoškoláky, jo? to je největší přírůstek. Pak jako jakž tak vznikají joby pro středoškoláky s maturou a joby, které zanikají dlouhodobě v té ekonomice, jsou joby pro ty, pro ty lidi bez vzdělání nebo s malým vzděláním. A to všude v Evropě, ne? No, no jasně, ale to, to není jako příběh Montovny, jo? a to je dlouhodobý trend. Asi milion, myslím, že milion prostě nových pracovních míst pro vysokoškoláky vzniklo někdy za těch posledních 20, 20 let. Jasně, že to jako je normální a v zásadě vlastně správný, nečekaný, ale není to příběh montovny. To je, to je trošičku jako když já si pánat, jak se Petr Pidhart měl takový text, jak se furt divil, pro, proč vznikají ty hal, skladové haly poblíž těch silnic, bez charakteru, klasické Pidhartovské, bez duše. On vůbec nechápal, že to jsou ty fabriky. Jo. Já taky, taky Protože dneska, dneska jako už fabriky bez nemají, bez nemají ty, jsou. No jasně, ale dneska jo. už fabrika nemá ty, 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 komíny. ty komíny a ty. Ploty, že jo, a jsme, já jsem to ještě kreslil vždycky na, v, v únoru, vodovkama, veliký únor, jasně, jo. Pak se je to rozpilo samozřejmě a bylo to, získal to tu krásně černou, nědou barvu. No ale ještě jsme neprobrali, když mluvíme o té provázanosti jako s tím energetickým trhem německým, protože jako v Německu došlo nejdřív k obratu jako k energii vende, což není jako, co se falešně říká, že je to jako směrem k zeleným zdrojům, ale je to vlastně spíš jako úplně odchod od jádra, ne? Takhle by se to spíš asi mělo správně říkat, ale. Uh... Jako teď naopak jako vidíme, že oni mají ale s tím problém, jako na severu nějak třeba zvládnou pokryt prostě ty, ty, ty obnovitelné zdroje, jako by tu, tu, spotřebu nebo ta výroba tam jede, ale prostě na tom jihu jako je problém. Takže teď ta, moje otázka, ta je jedna, která co myslíte, že bude v, tom, v, Německu dál, jestli ten obrat opravdu se zase změní, jak zdál s jádrem, jestli se to vůbec dá zvrátit a potom ale teda s tou provázaností u nás. No, já nevím, jestli se dá zvrátit to jádro, sleduju, že to ty křesťanský demokrati začaly mluvit, že jo. O tom, že by to vlastně chtěli zkusit znova uvést, ale to je strašně jako těžký, protože ty lidi už nemusí být jako ochotní k tomu návratu, jestli mají jinou práci a tak dále a tak dále. Jo, to jaderná elektrárna není kolo toho, když to řeknu. Chybí může, lidi, no i u nás chybí, chybí lidi. Ale Německo, co chce vůbec? Já myslím, že to vědělo. Já, já fakt jako furt si myslím, že vlastně oni, oni to energii vende, jako ty elity německý furt jako vlastně a myslím si, že teď jako začíná o sobě pochybovat, jestli to zvládne. No a to nejsme, se tam proměňuje. Jsme, jsme, jsme se tady bývali. ve fázi, ve fázi podle mě nějakého jako, to jsme tu všechno. Ještě jsme, tam my Ještě jsme, ne. ve fázi, ve fázi po, začínajících pochyb, jo? A ta, aspoň tak já si to v Německu čtu, jo? A, a, nějaký možný revize, prostě tak to plí, tak ty auta asi v tom 35 to možná není úplně šťastný nápad, to a tak. Ale, ale ten dopad mezi tím běží, jo. To já zase trošku znám, já jsem se živil, že jo, předtím, než jsem šel do čano byl asi čtyři roky jako krizový manažer a poradce, že jo, právě z A oni on, ty krize mají tu vlastnost, že ten vývoj jde rychlejš než to vaše rozmišlení. jo, to, to, si umím velmi dobře představit v případě zrovna toho německého autoprůmyslu, že že prostě jestli jsem, tak to je, jestli jsem prostě typuju tak třetinu investic prostě dával systémově už mnoho let do elektrických aut a teď se ukazuje v zásadě, že, že v nich zas tak moc konkurenční nejsem, BMW je na tom určitě líp než Volkswagen, a ID7 je určitě lepší než, než ten, ta trojka a tak dále, ale ale mezi tím tady vznikly lidí, který to umějí taky, ale, a levnější. v a je pravda, že ten Číňan je jako hrozně subvencuje tu, tu svoji výrobu, to je kus pravdy, ale druhý kus pravdy je, že co čekáme, jestli je s podstatnou součástí, nejdůležitější součástí toho auta je ta baterka. No tak tu baterku vždycky bude mít levnější a pružnější ten, který bydlí několik hodin cesty k tomu, kdo ho vyrábí maximálně a mluví stejným jazykem a je schopný si zavolat kdykoliv jako než ten, který je na druhém konci na druhém konci země koule a musí to dovážet a, a ještě má úplně jinou mentalitu a kulturu, že toho řízení toho procesu, no to, to ne, tohle není jaderná fyzika, jo, tohle, tohle je elementární biznisový uvažování. A my jsme narazili na, na konec naší první části, přesuneme se do druhé části, do té placené. Tam vám Mirek Singer také řekne, jak dělá kalvádos, jak dělá víno, jak dělá pivo. Kalvádos to... nedělám, mm. to bych byl navíc právem trestně z <laughs> Ale dobře, tak vám řekli, co, co dělá Lisabeth, <laughs> Cedr Singer, a budeme se taky bavit o státním rozpočtu, jestli ho vládám <laughs> dneska. O, o, českém státním rozpočtu, já jsem řekl něco jiného. No ne, tak aby jsme si nemysleli, jak tedy o českém státním rozpočtu, jestli ne, ne. my jsme ho kritizovali a tady nám no, odborným pohledem Mirek řekne, jak, co on si o tom myslí. A přesuneme se teda do, do té druhé placené části, ještě upozoril ještě jedno to, to vytáhne. Jasně. Je ten, ten fantastický, ano, to, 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 který pomůže. To zahálelo Českého HDP. Když to jde z tlustého do tenčího, tak se v první fázi neinvestuje. V Německu klesl podíl průmyslu, nebo jako HDP, které se vytváří v průmyslu, o A my máme ty rumony furt, jako tu představu ty drákulové, že jo, v těch dubaškách, co, co jedí ten česnek. A skopový. Tuhle oni vyrábějí jak steklí, jo. Ta dálnice je taková hmm. katastrofa, že si jemeš ten vlák, že jo? Je, je někdo ve střední Evropě jako loser, hmm. tak z toho získám pozice v roce 92-93. Hmm. Jsou to samozřejmě Maňaři. Fialová vláda je lepší než Babišova nebo horší? Tenhle víkend jsme založili a budeme mít asi 60 litrů sídru, už tam klasí... Hmm.